Mariánské údolí je jednou z nejnavštěvovanějších lokalit Líšně. Během letních dnů k líšenským rybníkům zavítají tisícovky návštěvníků. Nejen koupání ve zdejších vodních nádržích, ale i turistika či projížďka na kole je příjemnou relaxací. Je tedy pochopitelné, že zde dochází k různým drobným zraněním. Proto se skupina dobrovolníků rozhodla opravit zdejší stanici první pomocí Českého červeného kříže. Opravuje se to proto, protože je potřeba, aby zůstal zachován provoz Českého červeného kříže, a poněvadž se jim budka rozpadá a nejsou finance, tak jsme museli vzít kladiva do ruky a opravit, aby zde mohl zůstat přes prázdniny zachován provoz. No, jsou to až desítky zásahů. Převážně jsou to spíš drobná zranění, ne že by vyloženě někdo tonul, ale jsou to poranění typu pořezání, píchnutí v čeli a tak dále. Rekonstrukce je financována vícezdrojově. Za prvé je tam příspěvek městské části na Českému červenému kříži ve výši 10 000 korun, kterou celou obětoval na nákup materiálu. A dál se na tom podílely i některé líšenské firmy a práci své pomocí. Honzo, proč jsem dneska přišel? Abych podpořil dobrou věc, co se týče Mariánského údolí. A myslíš si, že to má nějaký smysl tady opravovat tu budku? Určitě jo, protože tady bývá každý rok moc úrazů.